Krásný den, jako každý týden tu pro vás máme zpravodajství z televize Rede. Pojďme se podívat, co nového nám Předhořské trhy přináší. Chovat slepice není náročné. Čerstvé potraviny podporují imunitu. Pokud jste majitelé domku se zahrádkou, není nic jednoduššího, než začít chovat slepičky. Necháte-li je běhat a zobat trávu, odmění se vám vajíčky s krásně žlutými žloutky. Následující krátká reportáž zahrnuje informace, co vše tato užitečná zvířata potřebují. Slepice jsou všežravci, nespokojí se jen s trávou, umí si vyhrabat i chutnou žížalu. My bychom jim měli přidávat směsici obilí a semínek. Určitě nepohodnou zbytky z domácností. Dále nesmíme zapomenout na kurník. Ten má mít možnost větrání, ale je třeba myslet i na zateplení. V zimě by neměla teplota klesnout pod 10 stupňů Celsia. Důležitá jsou také bydílka a jako podestýlka je vhodná sláma a pod ní třeba noviny. Vznikne vám tak přírodní hnojivo. A odborníci radí občas se podívat i do tmavých koutů, zda slepice nezanáší. Televize Rede uvádí akční trhák. V tomto týdnu v hlavních rolích účinkují látky od Pavliček, nábytek u inženýra Komínka, sýry chytrého Bači. Kde najdete naše hrdiny, se dozvíte v infocentru. Tradice, která se musí zažít. V 15. století, když táhl Jan Žižka se svými vojsky na Litoměřice, neopomenul dobít tvrz nad Třebušínem, kdy řád zde přebývající podporoval Zikmunda. Poté dal hořeté a kamennému hradu, který ještě toho roku na ní vystavěl, jméno Kalich. Archeologický průzkum v roce 2016 mimo jiné definitivně vyvrátil staletou legendu o kalichovité věži na severní skále. Za to však zde potvrdil existenci pozoruhodného palebného postavení charakteru zemní bašty s centrální stavbou. Pověst praví, že se pod čertovým kamenem nachází poklad, který si chodí čert přepočítávat. Kdyby v tom čase člověk bez hříchu a jedním dechem vzhůru vyběhl, čerta by vyhnal a kámen bez potíží nazvedl. Takový se však ještě nenašel, a tak se čert o něj nijak nestrachuje. A pro nás všechny už jen poznámka. Nenechme si v létě ujít tradiční husitské slavnosti s doprovodným programem V Třebušíně pod Kalichem. Celý svět se potýká s nákazou nového druhu koronaviru.
Podle dosavadních poznatků a studií nemusíme s nákazou na trzích počítat. Nemáme zde klimatizace a lidé se nezdržují na jednom uzavřeném místě. A hlavně nakoupíte zde zdravé a kvalitní potraviny od českých pěstitelů a chovatelů. To je důležité k zachování vaší imunity. A my už se na vás budeme těšit tuto neděli na trzích v Ředhošti. Na viděnou.